čau lidi, tady Sebo a dneska si zahrajeme zase tady náš vlastní obchod, jo. Takže já už jsem si tady udělal jako takhle na karty, že vlastně jakože dám tady, vlastně vyberu si kartu, nevím, nějakou, kterou mám už několikrát, třeba tuhle tu, a tady si nastavím cenu. Nastavím si teda price a dám třeba, abych měl třeba 10%, prostě, aby se mi to prostě vyplatilo. A vlastně ještě jsem zjistil tady takhle krabičky, to nevím, co to je přesně, že vlastně koupím to a doskladním. A jak jste si všimli, no, nevím, jestli jste si všimli, tak už mám svýho tady obchodníka, ale musel jsem si koupit kasu a i obchodníka. A už mám 6 000 na účtě. Jsem trošku gameril, jak se říká. A vlastně získal se ten náš zaměstnanec tak, že vlastně jste šli tady do obchodu, tady do tohodle z toho kladívka a tady cashiers, tak tady jsou, teď jsem to věděl, no, co to získal. A ještě co si musel koupit tady tuhle tu kasu. No, a ještě co si šetřím, tak si šetřím tady na resource tracka. Sice už na něj mám, ale nemám ten level. A mám teďka level právě že 3000, level 11, anebo automatického checkera. Ale já na to nemám trošku robuxíky, to bych jako to, právě že to je blbý. No tak já bych teďka šel teda objednat nějaký ty karty, protože tady už jako nic není, cože? Tak až se to doobjedná všechno, tak zavřu. No jo, dobrý den, padne. Doufám, že hnedka neodejte. Možná tady dám nějaké karty. Tady mám třeba tuhle tu kartu. Moje nejdražší karta stojí $400. To je docela dost, že? Ale to je na to, kdybych jako chtěl, kdybych jako měl, no to jako, prostě kdybych zkrachoval trošku, tak jako to můžu prodat. Zase make price, jo, a 10%, dobré. A hnedka to bere. Super. Já bych si rád chtěl zahrát tady s tím týpkem. A už mám level 12, takže to je dobrý. Možná objednám nějaké ty věci a objednám určitě další poličku, jako. Kolik bych měl objednat poliček? 1, 2, 3, 4, 5, 6 poliček, takže máme 2. A ještě jednu, ať máme dost. Pak ještě tady 1 se vejde určitě. Tady se vejde 1. No a máme další den. To je super. No, takže jdeme objednat teda nějaký ty poličky. Tady 4. Takhle, 1200 objednáváme. A měl bych zavřít, já zavřu. OK, tak si to do toho dokupte. To nevím, proč je tak velký. Takže mám tady takhle 1. A vejde se tady ještě 1? Nevejde? Nevím, dá mi někam. No já nevím jak. Ještě, jo, takže takhle. A ještě jednou můžu dát. Ta semka nevejde, jo. Počkat, takže já to udělám tak, že tohle to vezmu. Dám to tady do prostředka. A tohle to taky vezmu. Ale to není úplně uprostřed. Takhle. Jo, je to super. Tady máme kameru hezky. A teďka bych objednal jednu zboží. OK, je všechno vyprodaný, je. Takže, co všechno objednáme? Tady karty. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Máme $500. Ale to se bude prodávat zase. Yes. 1, 2, 3, 6. Všeho musíme vzít 6. A tady vlastně se prodávají. Tady tyhle ty boxíky. To jsem chtěl vám jenom říct takhle. Já už jsem si to objednal. A všeho musí být 6. Aha, takže maximálně můžu mít 20 produktů. OK. Vzal jsem
jenom Classic Box, Rare Box a červený box, OK. Teďka zase tohle, tohle a tohle. Takže teďka to jdem vyprázdnit. To jsem trošku nepřemýšlel, měl jsem objednat vždycky 3. Ježiši. Aha, já jsem fakt... Jako, no, nic. Už nic neříkám. Budeme to muset prodat. A nebo já můžu vlastně... Tady vlastně teďka, když dostanu to, tak to prodat. Yes. Co mám červený, to tady doplním. Tady taky doplním. Tak. Červený. To tady doplním. A tady to dám. Super. Sice jsme přišli o dost peněz, jo, takže to už prodám. Tady dáme, super, dáme to sem. Jo, tady dáme a dáme to zase sem. Takže tohle to všechno prodáme. Počkej, já můžu dát h a dát confirm. No, aspoň něco vyděláme. No, moc peněz nám teda nezbylo. Takže tady to dáme. A tady. Tak, vyhodíme. A tohle se bude tady. A tady. Super. A zase vyhodíme. Co máme? Modrý. Takže tady. A tady. Super. Počkej, je to všechno? Jo, je to všechno. Dobré. A co ještě tohle je? Jo, takže zase tady. A tady. Nevíte, k čemu mi jsou ty coiny, jak mám nahoře těch 250? Když tak napište do komentů, já bych to rád věděl. Jenom, když tak jako. Já jsem tady nezvedl trošku cenu u těch zelených. Měl bych to zvednout, protože oni se fakt jako... Měl bych zvednout vlastně o 10%, to co není zvedlý. Tak, modrý. A ještě tyhle ty modrý, super. Takže tohle je zvedlý. Tohle je zvedlý. Tohle je. Tohle není zvedlý. Počkej, co? Tak já to zvednu ještě. Jo, ono se to vždycky změní. Já to všechno aroundnu. Takhle. Around. Tohle around. Around. Super. Máme to všechno? Dobré, a můžeme otevřít. Otevíráme, můžete přijít. OK, nevím, proč chodíte do záhonu. OK. Jo, tihle si jdou zahrát. A ty jdeš nakupovat. Ty jdeš pro zelený. OK. OK. Měl bych to asi slevnit, co? $3 asi moc. Tak co si kupujete? Uka? Jedno? Jo, tak. Nekupujou si toho málo. Super. Rychle to budeme mít za sebou, když se nekupujou málo. Volná kasa je tady u mě. Dobrý den. Přejete si tady jednu? OK, takže $11 chcete vrátit, tady máte. Já to změním, protože to je fakt jako moc drahý, od něho odcházíme tady. Dám teda svoji cenu. Dám svoji cenu takhle. Minus 10% around. Tak. Minus 10% around. Dobré. Done. Všechno bude takhle. A tohle je done. A tohle je taky done. Tak jo. Dobrý den. Ty bogy, vy jste toho nakoupila. $483 poprosím. Tak. Dobrý den. Taky toho berte dost. Vracím tady 37. Super. Další.
Ne, však tady jsou věci. Tady není jenom tady. Ale možná jsem nemusel slavnit to tolik. Možná bych mohl dát třeba 22. No, 22, takhle. Profit $10, dan. Všechno 22. Už mám zase $3000, tak ale to jede. To jede docela. Takže $157 poprosím, děkujem a přijďte zas. Hele, máme další den, tak jo, tak jdeme. Tak, dobrý den, nechcete nic vrátit, tak děkuji, na nashledanou, přijďte zas. Akorát, že vůbec. 262, teda $4. Jo. $124. 24. Vracím. Já vůbec nevím, k čemu jsou ty coiny. Já vím jenom, že to je vlastně tady na tu omítku, co jsem si teďka koupil tady. Nic dalšího nevím, k čemu by to bylo. No. Bra. Neviděl jsem to. Limitovaný packy. Za 10 dní to zmizí, jo. Ale já to nebudu kupovat. Ani já to nemám penízky, robuxíky. Takže tady peky. A už tady máme tohle, jo. Si chci otevřít aspoň jednu. Objednám si takhle. Já toho Fkem dropnu. A musíme ještě koupit nějaký další ten. Nějaký další tohle. Tak, kam to dáme? Já bych to dal někde semka. Tady k tomuhle. $30, 30, 50. OK. Takže vlastně jsem na tom viděl. Takže jedno stojí $6, jo, takže price. A měl bych to zaokrouhlit. Zaokrouhlit a dát ještě tomu a zaokrouhlit. Done. Takhle třeba. 6, 7, 8. No, je to o $2. Topnu za kasu, ať přijdou. No, máme furt 12 level. No, to se docela dlouho tady dávají ty levely. Tak já si myslím, že jsme udělali docela pokrok. Ještě tady obsloužím pána. 110. Děkujem. No tak já si myslím, že u dalšího videa, že se nám to povedlo docela. Že teda u dalšího videa zase čau.